si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska tady máme trošku speciálnější video, a to v tom, že jsem sehnala tyhle ty sběratelské karty Harryho Pottera. Mrkneme se dneska na ně společně. Je to hodně zajímavý, protože tady máme nejdřív Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Mělo by tam být 5 karet a 1 foliová. Vůbec nevím, co to znamená, uvidíme. Celá sada. OK. Celá sada by měla obsahovat 89 karet. To znamená, že tu máme jenom 6 kartiček, to nevadí. Další je úplně to stejný. A pak tu mám nějakou extra update set. Takže jsem hodně zvědavá, jak to bude vypadat, protože tady by mělo být 8 kartiček. Tady v tom balíčku je možné, že se objeví nějaká chase karta, to znamená speciální karta, například s kostýmem, anebo třeba autogram nějakého herce z Harryho Pottera. Jsem hodně zvědavá, jestli se tam něco objeví. To by bylo hodně velký štěstí. Vy víte, pokud jste viděli moje uloveno, kde jsem ukazovala právě jednu kartičku, mám Igora Karkarova. A je skvělej, je to jeho kostým, přesně ten, co měl ve filmu. Nebudu to teda okecávat a jdeme se mrknout na to, jak ty karty vypadají. Máme tady teda takhle krásný balení, já už jsem si to radši rozbalila, protože jsem to tady nechtěla pořádně rozsekat, jak to znáte. A jdeme se teda podívat. Absolutně netuším, jestli jsou tady nějaký kart triky, jako máme v Pokémonech, snad ne. A mrkneme teda na to. Wow, už jsem viděla, je tam nějaká foliová. A jdeme se teda podívat, co tady máme. Jako první karta, která tady je, aha, já je mám úplně jako špatně, takže asi takhle card trick nějaký. Doufám, že ne. Jako první kartička, která tady je, tak je nádherná. Máme tady McGonagallovou s Harrym Potterem a vypadá moc hezky, to se mi hodně líbí. Další karta je Lupin a Harry Potter. Tyhle ty karty mají vždycky ze zádu ještě povídání. Tady máme třeba Harry vstupuje k profesorovi Lupinovi do kabinetu, Lupin mu podává Pobertův plánek a spoustu jiných věcí. Ale my to známe, jak to vždycky vypadá. Další kartička, kterou tady máme, to je moc hezké. Tady je nejspíš loučení Siriuse Blacka a Harryho Pottera. Máme tady March. Teta March, Petunie, celá Dursleyovic rodinka. máme tady Corneliuse Popletela a Harryho Pottera. Už mi to tady jede. A jako poslední foliová karta je teda tady Vincent Krep. A Krep teda vypadá takto. Tak to se hodně pěkně laskne. Kartička ještě jak vypadá tady na velký kameře. Nádherný. Skvělý. To se mi hodně líbí. Jdeme teda dále. Zase tenhle ten pack. Zase si ho tady takhle ukážeme. Vytáhneme karty. Tak. Jako první karta, která tady je, tak je tentokrát Remus Lupin. Máte rádi Remuse Lupina? Já ho mám možná mezi nejolíbenějšíma profesorama v Bradavicích. Další kartička. Máme tady Brumbála s Corneliusem Popletalem a McNaira. Schválně, víte, co chtěl McNair provést? Napište mi to dolů do komentářů. Je to pěkný zloduch. Další kartička, a tu už jsme tady viděli. Takže mám dvakrát rodinku Dursleyovic. Škoda, ale nevadí. To je hezký. Máme tady Hermionu s křivonožkou a Rona Weasleyho. To vypadá skvěle. Zase Lupin. Tuhle tu kartu jsme tady asi už měli tím pádem. Nevadí, máme teda druhou stejnou. A máme tady holokartu. Tak ta vypadá parádně. Máme tady Siriuse Blacka. Jako předtím byl ten Krep. Ukážeme si ho i tady. Tak to je pěkný. Tak tahle je hodně povedená. A teď teda jdeme na ten speciální balíček. Dámy a pánové, máme tady... Tady, tady,
Zdravím. Dámy a pánové, máme tady poslední balíček, speciální. Je to také Harry Potter a vězeň z Azkabanu, ale je to dodatek karet. Mělo by jich tam teda být 8, tak uvidíme. A jdeme na to, jdeme se mrknout, co máme tady v tom balíčku. Jo, tak tyhle ty kartičky jsou už trošku jináčí. Máme tady Hermionu Grangerovou, která je nejspíš těsně předtím, než chtěli kuchnout Klofana. Další je tady Sirius Black. Už je to v chroptící chýši. O, nejrychlejší koště na světě. To Harry akorát dostal nové koště od Siriuse Blacka. Obrace času s Brumbálem. To když se museli vrátit v čase, aby zachránili Klofana. Tyjo, na toho Lupina dneska máme hrozně moc štěstí. Ale ono to je taky o tom, že máme třetí díl Harryho Pottera. A tam se Lupin hodně, ale hodně objevuje. O, co je tohle? Tak to je pěkný! To máme při fanfrpálu. Mrkneme se přímo, co to bylo? Jasně! Když Harry Potter chytil zlatonku. Tak to je pěkná momentka. To je pěkné. Jasně. Tady mu Draco Malfoy vyhrožoval, že se něco stane. A nakonec se taky stalo. O. Čekání Harryho Pottera na jeho otce. A nakonec víme, že to nebyl jeho otec. Ale že nějakým způsobem dokázali, že viděl svého patrona. A pak tady máme Limited Edition Collector Plate. Aha, že si můžeme koupit. Jasně, takže bohužel žádná extra karta tady nebyla. Máme všechny, ale to vůbec nevadí. Tak jsme si tady dneska otevřeli 3 speciální sběratelské balíčky karet z Vězně z Azkabanu. Já doufám, že se vám líbily. Určitě mi napište dolů do komentářů, jestli náhodou tyhle ty sběratelské kartičky nezbíráte. A jestli nějaké máte, já bych s váma třeba tam ty 2, jak mám stejný, vyměnila. Mockrát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že se vám líbilo, protože to zase bylo trošku něco jiného. Jo, trošičku mi to teda připomínalo otevírání Pokémon karet, ale to se dneska nekonalo, protože na tomhle kanále asi moc Pokémony neuvidíte, i když je mám teda hrozně ráda. Mockrát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám líbilo, hoďte mi tam like, můžete mi tam hodit i nějaký parádní koment a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa.